Jak to voní? Jako moje auto. Vaše auto smrdí. Ale prosím vás. Cože? Kilo týhle houby stojí víc než moje auto, jo? Pěkně vítám, pane Hima. Už jsem si říkal, kde jste se nám... To nejste vy. Vem ten kaviár zase dozadu, to není pan Hima. Jenom nějaký chudáci. Ano, Hugo. Jste si jisti, že si u nás můžete dovolit něco koupit? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.